Milí sousedé z Prahy 7, politiku vnímáme jako službu lidem, kterým jsem odpovědný za své jednání. Věřím ve spravedlnost a poctivou práci. V mém životě je důležitá pokora, úcta k lidem a komunikace jako základ úspěchu. Mou dlouhodobou vizí je větší osvěta v oblasti finanční gramotnosti a stabilizace rodinných rozpočtů. Je pro mě důležitá vyváženost mezi zdravím, životním prostředím a bohatstvím každého z nás. Prahu 7 vnímám jako místo, kde rád trávím svůj volný čas. Je to místo setkávání s lidmi a unikátní spojení města a přírody. Chci naše město předat dalším generacím jako ještě lepší místo pro život. Prosperita obyvatel Prahy 7 je pro mě na prvním místě.